Řekni něco o místu, kde se nacházíme. Ne, tady, je to tady... Co? Smrdí to tady, je to tady zima a smrdí to tady. Jsme na dolní, jenom. Aha, tak to ne, tak tady to nesmrdí. Řekni do kamery, ať se lidi pamatujou, že hodný smrdí. Hodný smrdí. Hodný smrdí. Hodný smrdí. Hodný smrdí. Hodný smrdí. Dík, co se to děje? Blikej světla. Dala se zrovna nade mnou, to světlo, který bliká. Ej, tak tomuhle se říká lahovecký strobo. Kačí právě vypadlo oko, tak ho drží v tom obrousku, víš jak. Neplač, kačí. Já to musela vrátit oko, ne? Marinč. Můžeš to vytnout? Ty co když ne? Počkej. Ale jenče. Já si to tak. Fuj.